A čus lidi, já jsem Jirka Zrnas u dalšího videa. Ten, kdo teďka před pár dníma, 19.9.2021, tak si vemte, že Pedro možná na YouTube skončí, což je škoda. Takže dokud nebude mít milion odběratelů, tak neskončí. Říkal tu samý steak a furt natáčí dál. A to už má milion odběratelů. Ment taky natáčí, gamer. House. Fatty Pro, ten se vlastně z YouTube přesunul na Twitch. A Grelus, ten je jenom na Twitchi. Koho já budu sledovat, ty vole, na tom YouTube, ty vole? To bych kurva rozděl něco já, ty vole. Ale chci teďka mluvit veřejně, lidi. Prosím, dejte ještě Pedrovi. Každý, kdo ještě u mě, anebo u něj nemá odběr, tak jděte do jeho YouTube kanálu. Má 960 tisíc odběratelů. A přál bych mu ten milion odběratelů. Moc bych mu to přál. Sledoval jsem ho fakt jako od jeho začátku. Od začátku Minecraftu. Protože jeho začátky na Minecraftu byla úplná prdel. Sledovat. Jirku Krále jsem taky začal sledovat jenom díky tomu, že hrával Minecraft. A pak začal hrát GTAčo, což byla ještě větší prdel. Co udělal Jirka Král? Udělal jsem milion odběratelů, slíbil mám se, že je skončí, a taky to splnil. A taky to bylo chvíle kvíto, že všichni brečeli, že odešla největší legenda, což je pravda. Ale Pedro je ještě větší legenda. Ale ostatní zmrdí, co natáčejí, tak už jako... Už to není to, co to bývávalo. To by mě zajímalo, koho lidi budem, vole, na YouTube sledovat, jako. Jako fakt... Plno lidí na YouTube skončilo, díky tomu, že mají rodiny. No a Pedro ten vlastně z YouTube řekl vlastně, že z toho nevydělávání korunu, že jemu o peníze nejde. Mě o peníze třeba jde jen kvůli tomu, abych to mohl dát do nějakého prostě do natáčení, do výbavy. Jako... Takže ještě lidi, prosím, jděte na Pedrovo YouTube kanál, rozbijte ten jeho YouTube button, ať máte milion odběratů do příštího týdne. Což jako, já si myslím, že lidi, když by Pedro zjistil, že jsem ho já sdílel na svůj YouTube channel, tak si myslím, že s tím odchodem z YouTube by si to hodně rychle rozmyslel. Podle mě bych řekl, že ještě zůstane pár let. Tak jako 6 let je 6 let, no. Jako já bejt, vole, třeba 20 let na YouTube, tak taky neskončím. Ach jo. Takže jako, prosím, dejte odběr jak jemu, tak mě, tady tomu kreténovi, ale já si to zasloužím víc. Kora! Já, Pedro, si to zasloužím úplně nejvíc, tady na YouTube.
protože Pedro tam má víc lidí než já. Já mám jenom 262 odběratelů, což je pěkný hovno, jakože, jo, ale co si budeme povídat. Každý nějak začínal. A vemte si, že já z jednoho odběratelů jsem se přesunul na 262. Což jako je úspěch. Takže jako top. Jako, já prostě rád sleduju gamingový hráče, streamery, Agrelus, House, Pedro, kdo tam ještě byl, Ment, Gamer, Alka na to ani nepočítám, protože to je jenom Fortniteu hráč. Já spíš sledujem ty lidi, co streamou GTAčka, Mafie, Far Cry a tady ty, abych se nějak přiučil. Takže jako doufám, že jako House neskončí taky hned, ty vole. Jako protože Kuba House tak ještě Pedrovi psal SMSku, aby si to ještě rozmyslel. A prý mu zatím Pedro neodpověděl, takže uvidíme. Možná si to Pedro ještě rozmyslí. Pokud já dá na Houseovou rady, no. Nevím, jako... Chtěl by to najít nějaký nováčky, co by chtěl být viditelný na YouTube. Já se můžu podívat na Twitch, jako jo, kdo tam je úplně novej. Tady streamuje kokot. Counter-Strike. Jsou všechno zmrdí, vole, z Counter-Strikeu, ty vole. A kdo to lezou, ty lidi. Ty vůbec ať na Twitch nelezou, ty vole. Valorant, to je jaký píčovina. League of Legends, no ty vole. Jsou ty vole... Ty vole, jenom nehraje GTAčko, co to je za píčovina. No, takže jako... Chtěl by to najít jako někoho, kdo prostě hraje Far Cry, GTAčka, Mafie. Což byl Pedro, Gamer, Jirka Král, House, Ment. A já nevím, kdo tam byl, všechno z těch lidí, co znám já osobně. S Housem jsem se seznámil, takže jsme se potkali na YouTuberingu 2019. Protože jsme čekali frontu. Ale skrz to, že já měl zaplou kameru, tak jsem se dostal až k němu. Protože jsem tam byl s Jirkou Svobodou. Má vůbec kolik ten čuráček, kolik má odbratů, vole. Co se nepodíváme. Schválně. Kam se posunul Jirka, Svoboda 300. To už se natáčí na malá píča. Poslední video má na YouTube kanále z roku 2020. Z 11. srpna 2020. Aha, ale to není jeho video, aha. Má z TikToku. On fakt jako teďka poslední dobou vůbec Jirka nenatáčí. Před 2 měsíci, 4 měsíci. Takže Jirkovi Svobodovi odběr nedávejte, protože si to nezaslouží, ta malá píča. Protože vůbec nenatáčí. Takže ty lidi by neměli ani natáčet správně.
Takže jako je vidět, že fakt jeho nějak jako YouTube ani nezajímá už teďka poslední dobou. Tak jsem tady já, ten největší král YouTube. Protože my aspoň budeme dělat série ze čtení komentářů. A hned tady mám u toho mýho dalšího videa 20 otázek, ty vole. Další otázky pro Jiřího Gregora Nedeva. Nejvíc. Díky za podporu. Takže přihlašte odběr nám všem třem. Mně, Jirkovi a Pedrovi. Ale na otázku vám odpovím ještě v jiném videu teď. Protože to vydám. Natočím vám další video, takže čus.